Krátka, dobrý den. Už se hezky posaďte, zavřete pusinky a děti vám zahrají pohádku Boudo Budkost. Milé paní učitelky, milé děti, vítám vás u nás ve škole. Děti ze druhé třídy vám zahrají pohádku o nespokojených zvířátkách, která žila na malém statku. Domácí zvířátka záviděla zvířátkům z lesa, že se mohou prohánět po lese a po rozkvetlé louce. Proto se jednoho dne, kdy statka se ženou odjeli na velký nákup do jednoty, rozhodla utéct. První se v statku utekly myšičky, na které statkář chystal paštičky. Šle myšičky silnicí, silnicí, silnicí. Potkali je myslivci, myslivci tři. Kam myšičky, kam jdete, kam jdete, kam jdete. Velký medvěd v lese je, v lese je, v lese je. Nelíbilo se nám u sedláka, proto si jdeme hledat nový domov. Dávejte si pozor na medvěda. Budko, Budko, kdo v tobě přebývá? Ale žádný hlásek se z budky neozýval. Myšky vlezly dovnitř a začaly tam hospodařit. Po myšičkách se vydali na cestu kočičky. Šli kočičky silnicí, silnicí, silnicí. Potkali je myslivci, myslivci tři. Kam kočičky, kam jdete, kam jdete, kam jdete. Velký medvěd v lese je, v lese je, v lese je. Nelíbilo se nám u sedláka, jdeme si hledat nový domov. Dávejte si pozor na medvěda. La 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 la. Až přišli k domečku. Boudo Budka, kdo v tobě přebývá? Myšička hryzálka. Já myšička pískalka. Já myšička hrebálka. A kdo jste vy? Já kočička micinka. Já kočička morinka. Můžeme u vás bydlet? Pojďte dál, vedeme se bát medvěda. Po kočičkách se vydali na cestu hledat nový domov ovečky s beránkem. Šly ovečky silnicí, silnicí, silnicí. Potkali je myslivci, myslivci tři. Kam ovečky, kam jdete, kam jdete, kam jdete. Velký medvěd v lese je, v lese je, v lese je. Nelíbilo se nám u sedláka, jdeme si hledat nový domov. Dávejte si pozor na medvěda. La, la, la. Domečku. Boudo Budko, kdo v tobě přebývá? Já myšička hryzálka. Já myšička pískalka. Já myšička hrebálka. Já kotička mrycinka. Já kotička mourinka. A kdo jste vy? My ovečky, vlničky. Já bránek, roháček. Můžeme u vás bydlet. Ani králíci nechtěli zůstat. Tak u statkáře a vydali se na cestu. Potkali je myslivci, myslivci tři. Kam králíčci, kam jdete, kam jdete, kam jdete. Velký medvěd v lese je, v lese je, v lese je. Dávejte si pozor na medvěda. Až přišli k domečku.
Zelko, kdo v tobě přebývá? Já myšička Hryzalka. Já myšička Pískalka. Já myšička Hrabálka. Já kočička Mourinka. Já kočička Bytinka. My ovečky Vlničky. My jsme králíčci ušáčci, můžeme u vás bydlet? Pojďte dál, nebudeme se bát medvěda. Nakonec opustili statek i věrní pejsci. Vyskupé silnicí, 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 potkali je myslivci, myslivci tři. Kam pejskové, kam jdete, kam jdete, kam jdete, velký medvěd v lese je, v lese je. Nelíbilo se nám u sedláka, proto si jdeme hledat nový domov. Dávejte si pozor na medvěda. Já kočička Mourinka. My ovečky Vlničky. My králíčci ušáčci. A kdo jste vy? My pejskové a fani. Můžeme u vás bydlet? Pojďte dál, nebudeme se vás medvěda. Děti, v lese žil medvěd, který byl sám a moc si přál mít kamarády. Brum, brum, brum. Já jsem medvěd hunatý, kašich mám až po paty. Až přišel do večku. Boudo, budko, kdo v tobě přebývá? My zvířátka ze statku. A kdo jsi ty? Já jsem medvěd hunatý, kašich mám až po paty. Mohl bych s vámi bydlet? Ne, medvěde, už tu není místo. Ale medvěd nedal a vlezl do domečku. A kolem jsme a potkali medvěda. Medvěde, co se ti stalo? Proč jsi smutný? Chtěl jsem bydlet se zvířátky. Jen jsem jim dům a zvířátka utekla. Medvěde, společně dům opravíme a zvířátka najdeme.